Několika sekundami právě rozdělili hymny obou dnešních soupeřů. Dnes po třetí a také naposledy v tomto kalendářním roce zasáhnou za několik okamžiků naši fotbaloví reprezentanti do dění v první kvalifikační skupině o postup na mistrovství Evropy 1992 ve Švédsku. Po Islandu v Košicích a Francii v Paříži bude naším soupeřem na Strahovském stadionu v Praze velice zdatný celek Španělska. Tady vidíte sestavu našeho dnešního soupeře. V brance 1 Zubizarreta, v poli 2 Nando, 3 Kike, 4 Serna, 5 Sanchis, 6 Roberto, 7 Goicoechea, 8 Michel, 9 kapitán Butragueño, 10 Martin Vázquez, 11 Carlos, trenérem známý bývalý internacionál Luis Suárez. Jaké 11 dal důvěru náš trenér Milan Máčela se svým asistentem inženýrem Milanem Lešickým, vidíte sami. Je to ta ohlášená sestava, kterou jste dnes mohli číst v denním tisku. 1 Mikloško, 2 Hyb, 3 Kadlec, 4 kapitán Hašek, 5 Kocián, 6 Titel, 7 Bílek, 8 Kula, 9 Daněk, 10 Skuhravý, 11 Moravčík. Už jen několik sekund nás dělí od zahájení utkání, takže si ještě řekněme, že toto je nový oficiální maskot Československé fotbalové asociace, který byl slavnostně představen. Před dnešním výkopem dlužíme vám ještě jména rozhodčích. Jako hlavní bude řídit dnešní zápas Karl-Heinz Trischler ze Spolkové republiky Německo, 41letý, dnes jubilující muž v černém, protože bude řídit 20. mezinárodní utkání. Na pomezí mu budou asistovat Wolf Günther Wiesel a dalším kolegou bude Manfred Schmidt. Všichni ze Spolkové republiky Německo. My budeme zahajovat výkopem, útočit tedy zleva doprava. Máme z brusu nové dresy. V tuto chvíli bylo toto přetěžké kvalifikační utkání zahájeno. Poprvé zaúřadoval Sanchis, který by měl hrát libera. K rozestavení se ještě samozřejmě dostaneme. A tady druhý muž s číslem 5, také libero Kocián. Sprinterský souboj Serna Skuhravý. Kopat se bude od Zubizarretovy branky. Takže snad k tomu rozestavení. Zubizarreta je pochopitelně v brance. Před ním s číslem 5 by měl hrát libera Sanchis. 2 předstopeři Nando s 2 a Serna se 4 by měli přikrývat naše útočné hroty. 5 mužů v záloze, zprava Kike, Michel, Vázquez, Roberto, Goicoechea a vpředu 2 hroty Butragueño, Carlos. Hlediště je velice slušně zaplněné, ale vyprodáno podle mého názoru není, i když se to číslo bude blížit 30 000 diváků. Poprvé v akci Michal Hyb, jistí ho ještě dvojice. A to byla málem první obrovská hrubá chyba, když si nerozuměli Kadlec, Kocián a Mikloško. Už se tam dral do vyložené pozice Emilio Butragueño, kapitán hostujícího celku. Ještě nemáme za sebou 120 sekund. Faul na Michala Bílka. Podle kuloárních zpráv sedí v hledišti 3 muži ze Španělska, kteří budou velice pozorně sledovat jeho dnešní výkon a jsou prý připraveni hned zítra si ho odvést, pokud ho pustí Sparta a on zahraje dobře. Moravčík, po něm Daněk, nerozuměli si a navíc snad podle signalizace pomezního Manfreda Schmidta, teprve 32letého rozhodčího, tam bylo postavení mimo hru. 29letý nejstarší člen současného španělského výběru Andoni Zubizarreta samozřejmě nespěchá, dnes už po 650. reprezentuje barvy své země. Vidíte sami, jak je ten střed kolem kruhu přehuštěný. Většina hráčů se pohybuje v tomto prostoru. Titel, faulovaný Robertem, střed 2 šestek.
Dušan Titel by měl střežit osobně Martina Vázqueze, momentálně největší trumf španělské reprezentace, jediného krajánka tohoto výběru. Hit. Moravčík. Kluský terén bude vyrábět v úvozovkách rozličné překvapivé situace pro hráče obou celků. Podle slov Luise Suáreze by to mělo velice vadit především jeho svěřencům. Uvidíme, zda to dokážeme zúročit. Serna, Zubizarreta. I tato akce naznačuje, s jakými úmysly přicestovali Španělé sem do Prahy. Defenzíva, jistota především. Kiké, Sanchís. Už Kadlec a raději pro uklidnění vývoje zpět Luďku Mikloškovi. Tomáš Skuhravý našel si se Titela, ale rozhodčí Tričler nechal pokračovat ve hře. Po Haškovi hip. Kocián. Jistota je jistota i na druhé straně. Obecenstvo pozbuzuje. Faul Jana Kociána na druhý útočný hrot Španělů vedle Butragueňa se představuje s číslem 11. Tam důrazné slovní napomenutí pro Jana Kociána a tam vidíte na zemi s číslem 11 Cobo Muñoze Carlose, dnes po třetí v reprezentačním dresu. Je to překvapivý tah posledního období trenéra Suáreze. Carlosovi je totiž už 29 let, hraje za provinční Real Oviedo. Tady je nejlepší fotbalista Evropy z před 30 let, muž, který se proslavil jak v milánském Interu, tak ve slavné Barce. V akci jsme viděli Carlose Sancheze Cortéze, lékaře hostujícího celku spolu s masérem Domingem Perezem. Všechno už je v pořádku. Spíš se mi zdá, že se jednalo o taktické zdržování a střádání sekund. Martin Vázquez. Pozor, tam zabíhá Roberto. To byla z ničeho nic nebezpečná situace, naštěstí to pro nás dopadlo dobře. Tady se vrací Fernández Roberto z klubu FC Valencia. Končí nám pomalu 6. minuta prvního poločasu. Československo hraje se Španělskem na Stravě, zatím bez branek. Poté, co Titel nedosáhl na ten míč, prošel v poklidu až k Zubizarretovi. Snad je chvilička pro analýzu rozestavení našich. Počkejme si ale na to, jak dopadne útočná snaha hráčů v bílých dresech, takže Mikloško, před ním Kocián, dvojice předstoperů, Kadlec s Hipem mají na starosti Butragueňa s Carlosem, ještě před ním by se měl pohybovat Dušan Titel jako osobní strážce Vázqueze. Moravčík! Až na Skuhravého ten center nedoletěl, škoda. Moravčík je jedním ze 40 záložníků, doplní ho Hašek, Kula a Bílek. Vepředu zkušená dvojice Daněk Skuhravý. Míčel. Ale už Kadlec. Po Daňkovi Kula. Spolupráce dvou bývalých hráčů Baníku. Samozřejmě Karel Kula dres tohoto ostravského celku obléká do posud.
Tady jsme viděli centr Luboše Moravčíka, který nedolétl k Tomáši Skuhravému. Roberto, Míčel. Pod námi se snažil maličký Gojko Ečea, jenom 170 cm vysoký fotbalista. Že by šance pro Skuhravého, Subizarreta musel až za hranici vlastního pokutového území. Poté, co se Kadlec napřáhl, nezdálo se mi, že by z toho mohla být nebezpečná situace. Žlutá karta. Tady vidíme souboj Subizarrety se Skuhravým. Brankář nesmí samozřejmě v tom místě hrát rukou, takže žlutá karta s největší pravděpodobností pro Subizarretu. Přímý volný kop našich, je tam Michal Bílek, Lubomír Moravčík, odchází z tohoto prostoru Miroslav Kadlec, aby stínil ve zdi soupeře. Hráči snad s nejdokonalejší kopací technikou v současném reprezentačním výběru se chystají rozehrát ten přímý volný kop. Bílek! Subizarreta se nenechal překvapit. První střelecký pokus, který mířil mezi tyče, předtím nemožno hlavičku Skuhravého považovat ze statistického hlediska za střelu. Máme za sebou zhruba 10 minut prvního poločasu. Hrajeme se Španěli, zatím bez branek. 0-0. Obecenstvu se samozřejmě nelíbí zdržovací taktika Španělů hned od počátku utkání. Nando. Míčel. Tam si zabíhal nebezpečný Butragueño. Vše řeší Mikloško. Oba celky samozřejmě postrádají některé hráče. Řekl bych, že v horší situaci je trenérský tandem Máčel a Lešický. Co předvede Serna, vyřešil vždy vše s přehledem. Kike. Martin Vázquez. Míčel. Dobře, Kula. Vazovat budou hráči v červeno-bílých dresech a to je dobře. Moravčík hledá Haška. Subizarreta s přehledem. Na velký výlet se vypravil maličký Gojko Ečea, museli jsme ho zastavit v rozporu s pravidly. Sančís má hodně prostoru, nezvykle pro současný vývoj utkání. Jeho spoluhráči jeho možnosti nezužitkovali. Hraje se dál. Rozhodčí Tričler zřejmě bude povolovat volnější kurz v tomto utkání. Skuhravý si na to musel zvykat už v Parku princů. Moravčík, Hašek, Kula. Tito tři by se především měli starat o dirigování hry našeho mužstva. Postavení mimo hru, v něm Tomáš Skuhravý. Dobře víte, že konečně protrhl střeleckou smůlu v údajně nejtěžší ligové soutěži na světě v Itálii, kde hraje za
nováčka této soutěže FC Janov. Sanchez, Serna, Martin Vázquez, Roberto. Dobře Kula, teď už je to Bílek. Minul sice Serna, ale nedosáhl na ten míč ani Tomáš Skuhravý. V začínající 14. minutě jsme zatím na Strahově ani vy u televizních obrazovek gól neviděli. Kocián jen na chviličku. Gojko Echea, Butragueño. Martin Vázquez. Dobře Hyb. Daněk. Hyb. Ano, tentokrát už musel Tričler zapískat nedovolený zákrok, kterého se dopustil Kike. Moravčík. Ne, to zpracování na tomto terénu je velice obtížné. Španělé zatím působí fotbalovějším dojmem. Musíme si to přiznat. Moravčík. Tam se sice objevila dvojice našich vysunutých hrotů Daněk a Skuhravý na jediného obránce hostí Nanda, ale ten nezazmatkoval. Kadlec. Odvracel Míčel, tady je Carlos, okamžitě atakovaný Kadlecem. Gojko Echea. Bojovník Sanchez. Po Nandovi Serna. Sehraná to dvojice obránců FC Barcelona, kteří přišli do tohoto celku v průběhu minulé sezóny ze Sevilly. Roberto zahnal Kikeho, rýsuje se šance pro naše mužstvo. Bílek, Moravčík. Daněk nedoskočil, Serna. Je to branka, je to branka! Václav Daněk byl nejblíže. Nejsem si 100% jist, zda to byl on, ale podstatné je, že je míč. Vidíte tu radost naší lavičky na čele s trenérem Máčelou, že míč je za zády Subizarrety. Podívejme se na to ještě jednou. Moravčík centroval do pokutového území. Tam Václav Daněk nedoskočil, jenom tak lízl míč. Serna vracel směrem k brance a nakonec to byl opravdu Václav Daněk, který změnil směr míče, který trefil Serna a Subizarreta dokonce dostal jesličky. Je to výborné. V 17. minutě vedeme Daňkovým gólem 1-0. Kanonýr innsbruckého Tyrolu potvrzuje skvělou střeleckou podzimní formu. Už proti Islandu v Košicích dal naši jedinou branku, to určitě dobře víte. Pak bohužel absentoval v Parku princů. Je vidět, že v tuto chvíli je pro naše národní mužstvo nepostradatelný. Zdá se, že ta branka zapůsobila i na psychickou soustavu našeho soupeře. Butragueño přihrával do země nikoho, teď už Hašek, Skuhravý. Tytel se tam snažil prosmíknout. Vazovat budou bílí. Takže se přeci jen zúročilo enormní nasazení všech
československých reprezentantů od první sekundy tohoto utkání. Butragueño velice elegantně přihrával nabíhajícímu Robertovi a Michal Hyb si bohužel za atakování kapitána hostí vysloužil žlutou kartu. Takže po Subizarretovi dostává druhé napomenutí tohoto druhu v dnešním utkání náš fotbalista. Martin Vázquez. Pozor! Výborně, Mikloško! Zdá se mi, že trošičku vázne spolupráce Mikloška s hráči, kteří hrají před ním. Není to ustálená sestava a složení. Věřme, že se bude jen a jen zlepšovat. Karel Pula pozbuzovaný celým Strahovským stadionem. Bílek. Naši samozřejmě přichutí, to je příliš dlouhé, ne Skuhravý, stačilo dohlavičkovat. Subizarreta pojistil na první rohový kop naší reprezentace. Lubomír Moravčík. Bezchybný, v tento moment bezchybný Subizarreta. Hodně volného prostoru pro Míčela. Butragueño. Carlos tam zabíhá. Neúnavně ho atakuje Kadlec. Kiké. Martin Vázquez. Jedovka z takových 23 metrů, sice z úhlu. Mikloško s ní neměl problémy. Byl to první španělský střelecký pokus, který mířil do Mikloškovy branky. Naši samozřejmě nechtějí podlehnout euforii ze vstřelené branky a rádi by teď kontrolovali vývoj. Míčel. Martin Vázquez. Dva mozky záložní řady hostujícího celku. První rohový kop Španělska. Muž uprostřed Luis Suárez, už ho určitě znáte. Máme za sebou už 21 minut prvního poločasu. Mimo záběr kamery dává u postranní čáry trenér Máčela pokyny, pozor! Zase trochu nejistoty v našich obranných řadách, ale Mikloško se zatím překonat nenechal. Karel Pula. Velice agilní Moravčík, Skuhravý. Hašek. Kadlec. Naši reklamují Gojkoečovu ruku, takže se pokračuje. Máme za sebou čtvrtinu zápasu, stav je zatím pro nás příjemný, vedeme nad Španělskem 1-0. Ale sú to Španieli, ktorí sú momentálne pri lopte. Ricardo Serna, Michel, výborne Kadlec, tá prihrávka na Butragueňa či Roberta bola veľmi nebezpečná. Fauluje Nando. Fauluje Nando. Ospravedlňuje sa rozhodcovi.
Je to bez žltej karty, tu je náš doktor Václav Čermák a masér Přemysl Čech pripravený vyštartovať na ihrisko, ak by dostali súhlas od rozhodcu. Nebolo našťastie. Treba, zahrávame priamy kop. Michal Bílek. Atmosféra na Strahovskom štadióne je výborná. Obecenstvo búrlivo ženie našich chlapcov do útoku. I keď niektorí hráči mali tak trocha obavy, či sa tu vytvorí taká atmosféra, ako napríklad na Letnej. Predsa len široká atletická dráha trocha izoluje divákov od hracej plochy, ale zatiaľ je to výborné. A do Prahy prišli výpravy fanúšikov prakticky z celej našej vlasti. Sanchez. Gol má prihrávka na Carlosa, toho stráži Kadlec. Po strane rozhodca Schmidt. Má hore zástavku. Bolo to zrejme postavenie mimo hry. Mikloško a Kocián. Popoludní veľmi husto v Prahe pršalo. Terén je rozmočený, nasiaknutý vodou. Mám dojem, že dážď stále ešte neustal, že stále drobne prší. Mikloško chytá v anglickej lige, kde sa hrá väčšinou na takýchto mokrých terénoch, takže by to mala byť pre ňoho výhoda. Honandoni, Bojko Ečea z Barcelony. Titel, Moravčík. Jeho dlhý pas na Kulu, ktorý si pekne nabehol. Daněk. A už Kike. Moravčík ho fauloval. Dvadsiata 5. minúta prvého polčasu kvalifikačného zápasu o postup na majstrovstvá Európy do Švédska v 92. roku. Vyhrávame 1-0 gólom Václava Daňka zo 17. minúty. A bol to gól mimoriadne dôležitý pre ďalší vývoj zápasu. Hašek s Moravčíkom, Hašek faulovaný, podkopnutý Bojko Ečeom. Ľuboš Moravčík. Ľuboš Moravčík, futbalista francúzského AS Saint-Étienne. Rozohráva priamy kop. Kadlec pred 16-kou. Ešte Kocián bude hlavičkovať. Nebolo to postavenie mimo hry. Daněk tam bojuje s Nandom. Ale v hre sa pokračuje. Boj je to úporný. Španieli sa od začiatku snažili o spomaľovanie hry, o narúšanie jej plynulosti, ale pritom vpredu striehnú na každúčku chybičku našich. Mokrý terén im, dá sa povedať, vyhovuje, pretože loptu ovládajú dokonale. Moravčík vyhral svoj súboj s hviezdou Realu Madrid Michelom. Ten hral na 2 majstrovstvách sveta, v Mexiku 86 i nedávno v Taliansku. Bol najlepším hráčom španielského tímu. V Taliansku 90, najlepším strelcom. Bílek a jeho dlhý pas na Daňka. Pri Daňkovi Roberto, defenzívny typ záložníka, teraz má loptu. Serna. Butragueño. Znova Serna. Bojko Ečea zastavený Haškom. Hadzujú Španieli.
Butragueño. Goicoechea. Po hipovom zásahu rohový kop našich hostí. Rozohráva Goicoechea. Nebezpečná lopta na tomto šmykľavom teréne. Bílek. Michal Bílek zachránil našu bránu v 28. minúte, keď vykopol loptu z čiary. Tá už smerovala za ňu a bol by to gól. A strieľal, tuším, Serna v tej skrumáži. Takže vedieme naďalej 1-0 po horúcej chvíľke pred Mikloškovou bránkou. Hašek fauluje Goicoecheu. Priamy kop. Luis Suárez 31 raz reprezentoval Španielsko, dal 13 gólov. A asistentom komentátora španielskej televízie je dnes, pozor, Martin Vázquez, Alfredo Di Stefano. Veľká postava svetového i španielského futbalu. Mikloško, a to je gól. Roberto. Lopta dostala čudný falš. Obtrela sa zrejme niekomu o stehno. Pozrime sa na to všetko ešte raz. Áno, Žebio Kociana. Mikloško šiel pôvodne do smeru lopty. Kocian skákal do tej strely Robertovej. Nie. Kadlec. Od Kadlecovej nohy. Od Kadlecovej nohy lopta zmenila smer a v takomto momente je samozrejme brankár bezmocný. 30. minúta prvého polčasu. Roberto Bonillo z FC Valencia. Tam prestúpil v tomto roku z Barcelony. Vyrovnáva na 1-1. Pred zápasom sa v hlúčiku odborníkov, trénerov, je tu aj Jozef Vengloš, sú tu naši ligoví tréneri, bol tam tréner Olympionikov Ivan Kopecký a ďalší. Živo diskutovalo, komu bude tento rozmočený šmykľavý terén viacej vyhovovať. Väčšina sa zhodla na tom, to je out, že výhodu má útočiace mužstvo v každom prípade, pretože hráč s loptou, ak ju ovláda, má vždy výhodu proti brániacemu hráčovi. Vždy je možnosť kiksu na tomto teréne, vždy je možnosť chybičky. Náš nepriamy kop. 1-1. Roberto, 28-ročný záložník Valencie, ktorý hrá dnes 28. zápas v reprezentácii, teda vyrovnal. A remíza nám nemôže stačiť. Danek i Skuhraví sú veľmi tesne, veľmi tvrdo osobne strážení na našich hrotoch. Kopeme priamy kop. V 32. minúte zápasu Československo-Španielsko, naša lavička, sprava Máčala, Lešický, jeho asistent, doktor Čermák a masér Čech. Kocián, náš libero, Kadlec. Dlhá lopta na Skuhravého a Daňka. A tam je Subisareta. Goicoechea. Martin Vázquez a Michel. Hoši bojovať. Ozýva sa zo zaplnených tribún. Nož čo, chlapci bojujú. Lenže súper je to zdatný. Jedno z najlepších mužstiev nášho kontinentu a opäť je v našej 16. Hašek.
Mikloško. Španieli nehrali v Taliansku na majstrovstvách sveta zle. Možno sa pamätáte, vo svojej skupine hrali s Uruguayom 0-0. Porazili Kóreu 3-1, keď všetky 3 góly dal Michel. Teraz má loptu. Potom Belgicko 2-1. Postúpili zo skupiny do 8 finále, ale tam vo Verone prehrali vo výbornom zápase po predĺžení s Jugosláviou 1-2. Kula sa pokúsil preraziť pred chvíľočkou stredom španielskej obrany, ale v týchto momentoch diktujú tempo hry Španieli. Nando. Kadlec fauloval Carlosa s nepotrestaným priamym kopom. Rafael Martín Vázquez, ktorý v tejto sezóne z Realu Madrid prestúpil do AC Torino, do talianskej ligy. To je ten hráč s desiatkou, vedľa neho Michel. Michel, rozohrávka na Carlosa. Skončila na našom múre a to je faul Martina Vázqueza na Moravčíka. Náš priamy kop. Tu je spomínaný Vázquez, označovaný momentálne za najlepšieho hráča talianskej ligy. 10 minút pred koncom prvého polčasu. 1-1. Kadlec. Znova Martin Vázquez. Ulička na Gojkoečevu, ktorého sleduje Hašek, ale Gojkoeča odcentroval a výborne Ľudek Mikloško. Po dlhej pauze opäť v bráne našej reprezentácie, naposledy chytal v Anglicku v priateľskom zápase, kde sme prehrali 2-4. Tuto vidíte znova Mikloško výborne vyštartoval na centrovanú loptu. Škoda toho gólu. Celkom určite by Ľudek tú Robertovú strelu kryl, ak by nebola nešťastne zasiahla nohu Mira Kadleca. Kike vybojoval loptu. Michel, jedna z najväčších postáv súčasného svetového futbalu. Opäť Kike centruje. Ideme dopredu my. Náš kapitán Hašek. Kula si pýtal prihrávku. Titel na Moravčíka. Moravčík trafil Roberta, ten zasiahol loptu rukou, takže náš priamy kop. Moravčík. Dáme góla, dáme sa ozýva a skoro sa to stalo skutkom. Hlavičkoval Titel, Dušan Titel si nabehol do 16. Obecenstvo verí našim chlapcom, veríme im aj my. Tu je tá Titelová hlavička nad Subisarretovú bránu. Michel. Kike. Strieľal Michel z veľkej diaľky. Poprvý raz sa pokúsil vystreliť tento futbalista, ktorý vyrástol v Reále Madrid a hrá dnes svoj 51. medzištátny zápas. Mimochodom náš kapitán Ivan Hašek dnes jubiluje, hrá po 50. raz v drese Československa a má zo všetkých súčasných reprezentantov najvyšší počet štartov.
Mám taký dojem, ako by naša záloha bola tak trocha izolovaná od útočných hrotov, medzi ktoré nabieha občas po pravej strane aj Moravčík, čo je zrejme jedna z taktických úloh nášho mužstva. No nečudo, naši záložníci sú dosť zaneprázdnení tým, aby blokovali vynikajúcu španielsku zálohu, kde hrajú takí hráči ako Roberto Michel, Martin Vázquez, Gojko Echea. Takže už nezostáva dosť času prenášať loptu dopredu. Kocián napomenutý len slovne za zákrok na Gojko Echeu, priamy kop Španielov. Vzniká tak troška diera medzi Daňkom a Skuhravým a našou zálohou. Chlapci sa to snažia vyplňať dlhými prihrávkami dopredu. Skuhravý, ktorý sa musel vrátiť po loptu. Bílek. Kula. Zastavil ho Kike. A znova Michel. Butragueño. Michel. Skvelá dvojica madridského Realu. Moravčík. Moravčík ušiel Michelovi, ale už tá prihrávka bola prudká a nepresná. Takže stále 1-1. Viedli sme od 17. minúty gólom Daňeka. V 30. minúte vyrovnal tečovanou strelou Roberto. Martin Vázquez zastavený Dušanom Titelom. Tu je Dušan Titel, futbalista bratislavského Slovana. Tretí raz v reprezentačnom drese. Rodák z Námestova na Orave. Do Slovana prišiel z Dolného Kubína pred 5 rokmi. Miroslav Kadlec, jeden z našich legionárov, hráč prvého FC Kaiserslautern v Bundeslige. Daněk, Serna, Kike. Lopta bola mimo hry. Andoni Subisareta, Bask. Do Barcelony prišiel z Atletika Bilbao pred 4 rokmi. Michel, Martin Vázquez. Kadlec. Za ním už číhal Sub. Emilio Butragueño. El Buitre, ako ho nazývajú španielskí fanúšikovia. Mimochodom, Butragueño je už len o gól za slávnym Di Stefanom, čo do počtu strelených gólov v reprezentácii. Di Stefano, ktorý sedí tu ako asistent komentátora, už som hovoril, dal 23 gólov. Butragueño, ktorý má 27 rokov do týchto chvíľ, 22. Michel. Vďaka nepresnosti v rozohrávke sme zastavili Španielov, ale naši majú dosť problémov s tým, aby udržali súpera čo najďalej od našej brány. Už menej síl zostáva na útok. Kula a Bílek sa o to pokúšajú. Prišiel tam Moravčík. Titel. Libero Kocián. A znova dlhá lopta dopredu na Skuhravého. Titel vypálil. Už po druhý raz v priebehu tohto zápasu sa dostal Dušan Titel k strele. Bránu netrafil. Sanchís a Subisareta. Čas beží, asi o 3 minúty sa skončí prvý polčas a stav zápasu 1-1 nahráva samozrejme do karát nášmu súperovi. Želaním Španielov bolo v Prahe neprehrať. Carlos. Hašek.
ktorý hrá na pravej strane zálohy. Moravčík, ktorý hrá na obrovskom priestore. Ukazuje sa mu Hašek. Už Moravčík za touto prihrávkou nebežal. Tam je Roberto. Španieli majú za sebou jeden zápas v našej skupine. Porazili doma Island len tesne 2-1 gólmi Butragéňa a Carlosa. Teda dvoch vysunutých hrotov aj v dnešnom zápase. My, ako dobre viete, sme zdolali v Košiciach Island 1-0, prehrali v Paríži s Francúzskom 1-2. Hráme teda tretí zápas. Hašek. Hip. Moravčík, donedávna ešte spoluhráči v Nitre. Lopta na Daňka. Lenže Španieli majú vzadu výborných hlavičkárov. Chyba. Gojkoečej nevyužitá. Butragéňo a Kadlec. Kadlec do autu. Martin Vázquez. Skvelá loptová technika. Pozor na strelu. Postavil sa jej do cesty Kocián. Moravčík bojuje s Gojkoečejom. Daněk. Rozhodca Tričler zo Spolkovej republiky Nemecko už si kontroluje čas na svojich hodinkách. Hadzovať budú naši chlapci, ale už nebudú, pretože v tejto chvíli sa prvý polčas končí. Začal sa pre nás veľmi nádejne, keď v 17. minúte sa výborne zorientoval v neprehľadnej situácii Václav Daněk a poslal loptu, keď bol skôr pri nej, za chrbát. Ano, vrátili jsme se právě včas do Prahy na Strahovský stadion. Každou sekundu zahájí hlavní rozhodčí Karl-Heinz Tričler ze Spolkové republiky Německo. Už se tak stalo druhý poločas. Utkání první kvalifikační skupiny o postup na mistrovství Evropy 1992 do Švédska. Drtivá většina z vás ví, že hrajeme zatím po prvních 45 minutách se Španělskem 1-1, když náš první gol dal v 17. minutě Václav Daněk. Za hráče v bílém vyrovnával v 30. minutě záložník Roberto s přispěním našeho Miroslava Kadlece. Oba celky nastoupily na poměrně poničený trávník beze změn. To znamená, že hosté mají v brance Subizarretu, v obraně hraje Nando, Sanchís a Serna, v pětičlenné záloze Kike, Michel, Martin Vázquez, Roberto, Gojkoeča, v útoku dvojice Butragéňo, to je kapitán, a Carlos. Počkejme si, jak dopadne naše útočná snáž. Škoda, že Skuhravý minul ten míč. A vidíte, že i Španělé mají problémy. Subizarreta tak trochu akrobaticky zadržel míč na hrací ploše. Naši mají v brance Mikloška, před ním hraje Kocián jako libero, dvojice stoperů Kadlec, Hip. V pětičlenné záloze, kde má nejvíc defenzivních úkolů Pytel, hrají Hašek, Moravčík, Pytel, Kula a Bílek a vepředu dvojice Skuhravý, Daněk. Tolik ty nejzákladnější údaje a hned v úvodu mají Španělé výhodu už třetího rohového kopu v tomto utkání. Takže by mohlo být zle nedobře před Mikloškovou brankou. Gojkoečea, maličký, velice pracovitý Bask. Španělé jsou techničtější, Michel centruje. Bílek hledá a nachází Daňka. Ale vidíte, jaké potíže mívají občas naši fotbalisté se zpracováním míče na tomto přetěžkém terénu.
Kike, Míčel a Subizarreta. Po té vyrovnávací brance stouplo Španělům podstatně sebevědomí. Zatím jsme s nimi hráli v Praze 3krát, vždy to dopadlo dobře, to znamená vítězně pro nás. Moc bychom si to přáli i dnes, ale fotbalisté v bílých dresech jsou více než zdatným soupeřem. Kadlec. Měl by zúročit své zkušenosti z Bundesligy, což je určitě jedna ze 3 nejkvalitnějších ligových soutěží na starém kontinentu. Hašek. To byl ošklivě vypadající faul Dušana Titela na pronikajícího Míčela, který leží na zemi. Snad se to obejde bez výraznějšího napomenutí. V jednu chvíli se mi zdálo, že Karl-Heinz Stričler si sahá na kapsičku, kde má ukryté karty. Skuhoravý tam zvedá jednu z největších hvězd, kterou Luis Suárez sebou na Strahov přivezl. Podívejme se ještě jednou. No, možná ani příliš Dušan Titel nezasáhl Míčelovi nohy, ale vypadalo to téměř hrůzostrašně. Kula. Skuhravý. To bylo příliš průhledné. Titel. Hip. 2 hráči, kteří mají nejméně zkušeností z našich reprezentantů na hrací ploše. Moravčík. Určitě nejagilnější československý fotbalista v prvním poločase. Kula už nedokázal rozehrát tu akci. Míčel už je čiperný. Mikloško bez problémů. Moravčík. Postavení mimo hru a v něm jak Tomáš Skuhravý, tak Karel Kula. Pomezní Manfred Schmidt přesně v momentě Moravčíkovy přihrávky zvedl praporek nad hlavu. Zprava Milan Máčala, inženýr Milan Lešický, doktor Václav Čermák, masér Přemysl Čech. Nando. Spolupráce Nando Kike skončila u Bílka. Skuhravý, ale Serna měl rychlejší start na míč. Ne, to byl Sančís, promiňte. Moravčík bojuje jako lev, Bílek. Martin Vázquez. Zbytečný Titelův faul. Co pak asi říká svým svěřencům Luis Suárez? Převzal kormidlo španělské reprezentace v roce 1988 po smrti legendárního Miguela Muñoze. Už jsme znovu na hrací ploše, fauloval pro změnu Lubomír Moravčík. Tady u postranní čáry je ošetřován Míčel s číslem 8. Trošičku kulhá, ale už je na hrací ploše. Serna. A raději zvolil velkou malou domů. Vy, kdož fotbal sledujete, určitě víte, že ve Španělsku znamenají více než reprezentace nejslavnější kluby Real Madrid, FC Barcelona. Ti také vždy tvořili základ reprezentace. Momentálně se změnil poměr sil. Navrch mají hráči z Barky. Momentálně jsou na hrací ploše 4, kdežto zástupci Bílého baletu jen 3. V posledních sezonách to bývalo naopak, protože Real 5krát za sebou získal titul. Hip.
Hašek. Daněk. Znovu hyb. Kadlec. Postavení mimo hru a v něm Ivan Hašek. Je to škoda, ale bez podpory záložníků bude útok dost bezradný. Španělé mají v této řadě velice kvalitní borce, i když třeba u Cerny a Nanda se nedá hovořit o nějaké velké mezinárodní zkušenosti. Možná slyšíte i buben a trumpetu španělských fanoušků. Hyb, Kula, Daněk, Kadlec. Španělé velice dobře pozičně brání. Kula. Naším velmi často schází přesnost. Roberto. Kike. Pozor, tam je úplně volný Carlos. To je špatné, to je špatné. Prohráváme 1-2. Luis Suárez bude pochopitelně spokojený. Podívejte se ještě jednou. Úplně volný Carlos si tam naskočil za Kadlecovými zády na míč. Mikloško byl naprosto bez šance. V 10. minutě druhého poločasu přišla velice studená sprcha. Carlos, který hraje teprve po třetí ve španělské reprezentaci, nám dal branku po zaváhání našich obranných řad. Carlose měl střežit osobně Miroslav Kadlec, stejně jako Butragueň a Hyb. Tentokrát bývalý hráč Vítkovic zaváhal. Věřme, že naši seberou v těch zbývajících zhruba 35 minutách dost psychických i fyzických sil, aby zvrátili vývoj utkání. Případná prohra by samozřejmě ještě neuzavřela eventuální cestu do Švédska, ale velice by nám ji zkomplikovala. Nutno ovšem sportovně přiznat, že Španělé působí fotbalovějším dojmem, co jedinec to. Velká individualita s vynikající kopací technikou. Roberto tam číhal za naší obranou Butragueño, teď už Hašek. Diváci na stadioně nezanevřeli po té brance na naše reprezentanty a to je určitě dobře. Bohužel Španělé využívají offside systému. Teď se do té sítě chytil Karel Kula. Martin Vázquez, Sanchez. Tady se říká pohybem o míč. Carlos už ho má. Naštěstí budeme rozehrávat my, ale potřebovali bychom být v jiném prostoru Strahovského stadionu. Blíže k Subizaretově brance. Snad teď. Co je platné, když se Daňkovi či Skuhravému podaří vybojovat úspěšný hlavičkový souboj s obranou Španělů, když ty míče nikdo za zády španělské obrany nedokáže zužitkovat. Vůbec má naše záložní řada více práce, nebo měla většinou více práce s defenzivními úkoly. Hašek. Tam by měl být Moravčík. Tady je Skuhravý a Bílek. Vymysli něco.
To byla šance, dojížděl tam doslova po trávníku Václav Daněk, ještě jsme stále ve hře, Moravčík, Pytel. Dobře to provedl a byl faulovaný. Martin Vázquez to byl a vysloužil si žlutou kartu. Po Subizarretovi druhý španělský hráč napomínaný žlutou kartou. Tam jste viděli znovu náznak rýsující se šance našeho mužstva. A vidíte v akci už osvědčený tandem doktora Václava Čermáka a maséra Přemysla Čecha. Tady ustaraná dvojice Milan Máčela, inženýr Milan Lešický. Po té první brance, kterou dal Václav Daněk, se zdálo, že naši dostanou potřebné sebevědomí a klid, aby mohli kontrolovat vývoj situace. Španělé jsou však přezdatným soupeřem. Michal Bílek. Tady ještě Daněk. Dobře to provedl. Václav Daněk vyzrál ve skvělého koncového hráče v Tyrolu Innsbruck. Jeho výbornou individuální akci uvidíme ještě jednou. Scházelo jí jen gólové zakončení. Diváci v těchto fázích neúnavně povzbuzují. Pochopili, že naši fotbalisté potřebují vlít sebevědomí do žil, připravuje se střídání. To je Baquero, jeden z hráčů momentálního vedoucího celku ligy FC Barcelony. Teď si fotbalisté v bílém sami zkomplikovali situaci, ale nakonec to byl dokonce náš libero Jan Kocián, který dopravil míč za brankovou čáru. Suárez se dožaduje střídání, tam sedí na židlice mimo záběr kamery Jiří Štígler, náš mezinárodní rozhodčí, dnes v roli náhradníka. Baquero ještě ale stále není v dresu, teprve teď si sundává, vy to nevidíte tady. Ano, číslo 15, José María Baquero, 27letý, dnes po 13. v reprezentačním celku. A hřiště opustil autor druhé branky Cobo Muñoz Carlos. Lépe řečeno pomalu opouští strahovský trávník. Každá sekunda je cenná. Baquero je jedním z 10 ze španělské 16, kteří hráli na světovém šampionátu v Itálii. Faulovaný Moravčík možná trochu zbytečně se rozčiluje, ale už se chystal ohrozit Subizarretu. Osvědčený exekutor standardních situací Michal Bílek. Marně hledá loňskou formu, ale je natolik zkušeným hráčem, že se bez něj Máčela neobejde. Faul Václava Daňka. Osmnáctá minuta druhého poločasu. Československo prohrává v kvalifikaci o postup na mistrovství Evropy na Strahově v Praze se Španělskem. Bohužel 1-2. Sanchez, Martin Vázquez, Roberto, Hypův faul. Michal Hyp už má žlutou kartu.
musí přece jenom hrát opatrněji. Butragueño. Další šance už se rýsovala pro španělský celek. Naštěstí tam dobře zasáhl Jan Kocián. Kike. Stále se hraje, teď už Bílek, Daněk. Dobře to provedl Moravčík, ale vepředu je osamocený Skuhravý, už tam doběhl Daněk, tady je Hašek. Moravčík, Daněk. Bílek si naskočil na Martina Vasqueze. Pozor na druhé straně na Butragueña. Hula. Dobře prochází. Škoda. Výborně to udělal. Kdo to byl? Václav Daněk, který přistrčil hned z toho centru do uličky Skuhravému. Tady to vidíte, nádherná přihrávka, ale několik okamžiků zaváhal Tomáš Skuhravý a pak už neměl šanci. Postavení mimo hru. Většina Španělů má bohužel lepší start na míč. Co pak se asi honí v hlavách mužů, které jsme sledovali. Hašek. Našim nezbývá v tuto chvíli nic jiného než útočit, ale je to samozřejmě při současné farmě Španělů dost riskantní způsob hry. Najednou dnes dokázali, jak jsou v protiútocích a před Mikloškovou brankou nebezpeční. Snad první čistý osvobozující odkop ze španělské strany v tomto utkání. Většinou se naši soupeři snaží s rozmyslem rozehrát nebo založit postupný protiútok. Obecenstvo si zatím zaslouží určitě jedničku. Bohužel to není nic platné, alespoň do posud. Pozor na Španěli, před brankou je úplně volný Butragueño, naštěstí před ním zasáhl míč Hyb. Určitě jsme si všichni oddechli. Pomalu se nám naplňuje třetí čtvrtina zápasu, která pro nás nebyla vůbec příjemná, protože nám dal Carlos branku. Věřme, že ta poslední bude pro nás úspěšnější. A naši chlapci robia preto všetko. Nasadili posledné sily. Bojujú, i keď sú futbalovo na tom predsa len horšie. Nedá sa nič robiť. Španielské flamenko je predsa len dnes ohnivejšie než naša polka kombinovaná s odzemkom. Moravčíkov priamy kop. A takmer všetci naši v 16. Je tam aj lopta, je tam Kocián, bol tam Daněk. Ale Španieli majú vynikajúcich hlavičkárov v strede obrany. Kadlec. Kula. Skuhravý! Je to gól! Nie, Daněk! A tisíce divákov tlačili loptu očami do siete. Takto Daněk ľavačkou vypálil. Subisareta stačil paralizovať strelu. Ale pomaličky, potichúčky sa predsa len dostala za čiaru. Václav Daněk, kanonier Tyrolu Innsbruck. Tam prestúpil z Baníka Ostrava pred rokom. Dáva svoj 8. reprezentačný gól a druhý gól dnešného večera. 23. minúta druhého polčasu je opäť vyrovnané.
Obrovská snaha, obrovská bojovnosť našich priniesla opäť vyrovnanie výsledku. Najprv to boli naši, ktorí viedli o gól, po polčase Španieli. A nervozita narastá. Baquero. Súboj s naším kulom. Kopeme priamy kop. Kadlec. Opäť tam Danek hlavičkoval smerom na Stuhravého. Naši zvyšujú tlak. Bojujú skutočne príkladne. Hašek. Stuhravý. Pri Stuhravom Serna. Bílek. Už nevybojoval. A pozor na protiútoky do odkrytej obrany, lebo naši sa koncentrujú väčšinou dopredu v týchto chvíľach. Faulovali sme. Fauloval Kocian na polovici Španielov. Priamy kop nášho súpera. 25. minúta druhého polčasu. 2-2. Václav Danek má na konte. Tu je faul Kociana. Áno. Má na konte už 8 reprezentačných gólov, Stuhravý 11 a Bílek 10. To sú traja momentálne naši najúspešnejší strelci. Hašek fauloval, ďalší priamy kop Španielov. Španielský lekár doktor Sanchez s masérom Pérezom sa dožadujú u rozhodcu povolenia vstupu na ihrisko, aby mohli ošetriť španielského hráča, stále ešte ležiaceho na vlastnej polovici po predchádzajúcom súboji s našimi chlapcami, a už tam španielský lekár s masérom bežia. Hra je prerušená, samozrejme, že nášmu súperovi takýto vývoj zápasu vyhovuje. V kvalifikácii na majstrovstvá Európy sme hrali so Španielskom len raz v 68. roku. Tu je zákrok Kociana, ale ten faul, po ktorom nasledovalo a nasleduje toto prerušenie hry, ten sa stal na druhej strane. V tom 68. roku naši reprezentanti pod vedením Josefa Marka, to sú španielskí fanúšikovia, doma vyhrali 1-0 gólom Geletu. V Španielsku prehrali 1-2. Náš gól dal Kuna, góly Španielska Pirri a Garate. A naši zo skupiny nepostúpili. Že by bolo Španielsko naším osudom na majstrovstvách Európy? Populárny a na celom svete známy španielský divák Manolo so svojím bubnom neustále bubnuje do útoku. Serna podkopával do autu. Hadzujeme. 27. minúta druhého polčasu. Príslušníci našej polície zdá sa, že budú mať prácu, pretože za Subisarretovou bránkou sa zrútila ohrada. Už sa tam zhromažďujú policajti prítomní tu na štadióne, ale my sledujeme samozrejme hru, sledujeme Moravčíkov rozhrávku na Daňka. Danek na Stuhravého. Subisarreta. Butragueño, Mitchell. Zápas má obrovské tempo na tomto teréne. Fauloval Titel.
A už sa to asi bez žltej karty neobíde. Veru tak. Žltá karta pre Dušana Tittela za predchádzajúci faul po Hippovi, teda Tittel, naším druhým napomínaným hráčom v tomto zápase. Rozhodca Tričler už pred chvíľočkou upozorňoval Tittela: sledujem vás, vidím vás, ukazoval na ňo prstom, dávajte si pozor. No a prišiel ďalší faul a žltá karta. Pre dve žlté karty dnes nemôže hrať Ľuboš Kubík, je to určite citeľná strata pre našu zálohu. Dobre viete, že v týchto kvalifikačných zápasoch dve žlté karty značia zastavenie činnosti na najbližší zápas. Mitchell opäť na nohách, ale čas beží. Už len asi 16 minút sa bude hrať. Španielsko hrá v Prahe na Strahove 2-2 s reprezentáciou Československa. A to je stále výsledok, ktorý Španielom hrá do karát. Butragueño a Hip. Lopta bola mimo, za bránkovou čiarou, kobot našej brány. Moravčík. Sami vidíte aj z tohto pohľadu, ako urputne Moravčík bojuje, len škoda, že sa mu nedaria prihrávky. A znova Mitchell. Mikloško, to musí byť, nebol! A so šťastím, s obrovským šťastím Mikloško kryl túto šancu, v ktorej bol Roberto. Mikloško zaváhal pri tej centrovanej lopte, po ktorej musel ísť, pozrime sa. Center, Mikloško sa pohol, potom zastavil a Roberto našťastie hlavičkoval do Mikloška, takže už lopta bola vlastne za naším brankárom. To bolo obrovské šťastie za stavu 2-2. Hra je prerušená, hlavný rozhodca ide k postrannému Šmitovi. Zrejme počká, pokým sa upokojí táto časť hľadiska, kde musí žiaľ opäť zasahovať polícia. Hašek je tam pri rozhodcovi. Tričler si dačo zapisuje. Zatiaľ, čo sme sledovali záznam, sa tam čosi udialo. Je tam Daněk a Hašek. Nevidel som tam žltú kartu. Ani dôvod, prečo by bola hra na chvíľu prerušená. Pokračujeme. 14 minút do konca. Bílek faulovaný zozadu. Potrebujeme priamy kop. Kadlec. Bílek tam bojoval so Španielmi, reklamoval ruku, ale hra pokračuje. Kula. Nie je to offside. Daněk hlavičkuje, ale už nestačil. Subisareta bol proti nemu. Daněk síce hlavou loptu zasiahol, ale už nemohol hlavičkovať tak prudko, aby lopta prešla do brány. Moravčík. Kociánova lopta. Hašek je tam. Nie je to offside. Hašek môže centrovať. Výborne. Skuhravý. Žrť a Moravčík. Moravčík konečne dáva gól. Tretia minúta druhého polčasu. Ľubošovi Moravčíkovi sa konečne splnil jeho sen. Po tomto centre Haška priťukol Skuhravý na Kociána. Ten trafil žrť a tam stál Moravčík a z toho už musel Ľubo dať gól.
a dal ho. Tak veľmi túžil už v Taliansku streliť gól. Tak veľmi túži potom i vo francúzskej lige v drese Saint-Étienne. Pitelová strela to bola, mám dojem, do žrde. A Moravčík vedieme 3-2 v priebehu 10 minút. Naši chlapci obrátili výsledok. Opäť Danek v 16. Takto sa Španieli nenazdali ešte pred 10 minútami, keď vyhrávali 2-1, že sa výsledok tak obráti. Pripravuje sa Miloš Belák. To je záložník Nitry. Dlhý Kulov aut na Skúhravého. Hašek. Hašek sa tam objavil a minul tesne. Postavenie mimo hry. Zrejme áno. Odmávané. Loptu má Nando z Barcelony. Tu je ten moment, v ktorom zrejme rozhodcovia odmávali a odpískali postavenie mimo hry. Haškovo. Vyhrávame 3-2. Vývoj zápasu sa nečakane obrátil. Ale vďaka skvelej bojovnosti našich. Tam bol Kocián. Bakero. Výborne Mikloško po Robertovej strele. Roberto veľmi agilný v zakončovaní, patrí k najlepším Španielom v tomto zápase. A znova vysoká lopta na Skúhravého a Daňka. Ľuboš Moravčík vo svojom 24. reprezentačnom štarte dal pred chvíľou svoj druhý reprezentačný gól, opäť po dlhom čase. Ale gól, ktorým korunoval svoj vynikajúci bojovný výkon. Tu je Miloš Belák z FC Nitra. Bude striedať Sanchez. Nando. Tam je Bílek. Kula. Kula zatlačený Nandom. Ale v týchto fázach už zase čas pracuje pre nás. Necelých 10 minút do konca zápasu. Martin Vázquez, súboj s Moravčíkom. Roberto. Bojuje sa skutočne na ostrie noža. Serna. Martin Vázquez. Roberto. Michel. Tam je Hašek. Obecenstvo naďalej burcuje našich, aj jemu patrí pochvala a vďaka v tejto dráme. Sanchez, dirigent zadných radov Španielska. Michel bude vhadzovať. Z našej lavičky vstal aj mladý útočník Slávie Pavel Kuka a rozcvičuje sa zatiaľ v teplákoch, zatiaľ čo Španieli budú kopať svoj 4. rohový kop. Je zaujímavé, že my sme kopali len jeden jediný roh v tomto zápase, v prvom polčase. Michel. No. Ojoj. Ešte, že tak, to bol Bakero. Luis Suárez. Španieli majú vypísané prémie za postup na majstrovstvá Európy do Švédska $12 000 na hlavu.
Náš Kocian sa tam drží za hlavu po tomto súboji, po štvrtom španielskom rohovom kope. Áno, tam v súboji dostal náraz zozadu od niektorého zo súperov. Zostal tak troška otrasený na trávniku, ale už sami vidíte, je v poriadku. Doktor Čermák s masérom Čechom zakročili a tu je Miloš Belák z FC Nitra, 25-ročný záložník, ktorý vystrieda Michala Bílka v našej stredovej formácii. Takže 25-ročný rodák z Čachtíc, Miloš Belák, ktorý vyrastal v Trenčíne, nastupuje na svoj druhý zápas. Odchádza Michal Bílek. Raz len vypálil z priamého kopu v prvom polčase. Bojoval aj sám so sebou. Ale aj jemu patrí vďaka za to, že naši chlapci obrátili výsledok. Miloš Belák z Trenčína cez Bohemians sa dostal do Nitry. Dnes druhý reprezentačný štart. Moravčík. Ukazuje sa mu Hašek. Moravčík podal dnes veľký výkon. Je faulovaný, kopeme priamy kop. Tu je Pavel Kuka, 22-ročný útočník pražskej Slávie. Sám Ľuboš Moravčík rozohrá tento priamy kop. Belák štartoval na loptu. Kadlec ju má. Dušan Titel. Určite ste si všimli, naši chlapci prišli do druhého polčasu v nových dresoch. Tie zablatené, premočené nechali v šatni. Španieli nastúpili v dresoch z prvého polčasu. Predtým to bývalo naopak. Ale Španieli sa nevzdávajú. Michel. Výborne Belák. Vybojoval loptu. A je faulovaný Michelom. Miloš Belák na trávniku. Naši ukazujú, že budú striedať. Že by na ihrisko mal prísť Pavel Kuka. Jiří Štígler, ktorý robí toho mocného rozhodcu, už vyberá tabuľky. Miloš Belák na trávniku po tomto zákroku Michelovom. Hoši bojovať. Buráca obecenstvo. Odchádza Karel Kula. A na jeho miesto striedali Španieli medzi tým. Kuka ešte zostáva na lavičke, ale na ihrisku sa objavil Guillermo Amor, 22-ročný futbalista Barcelony, ktorý dnes nastúpil na svoj prvý medzištátny zápas. Takže Amor striedal Michela. Michel dolu z ihriska. Na jeho mieste mladý záložník Barcelony Amor. Ale do konca zápasu už len necelé 3 minúty. Kike. Amor. Martin Vázquez. Faulovaný Moravčíkom. Moravčík je všade dnes. Nabehal toho hrozne veľa. Len by si mal odpustiť niektoré extempore s rozhodcami po odpískaní. Mal by sa poučiť z Milána, z majstrovstiev sveta a neprovokovať. Je to roh po Haškovom obetavom zákroku, ale pozor na túto štandardnú situáciu, ktorú rozohrá
Martin Vázquez. Mikloško nemusel zasahovať. Hlavičkoval Skuhravý v našej 16-ke. Už 4. španielský roh v druhom polčase. Máčala a Lešický. Martin Vázquez naznačuje, že to trocha dlhšie trvá, pokým sa dostane k nemu lopta. Bakero, Martin Vázquez. Výborne, Daněk je tam. Už bez lopty Martin Vázquez. Daněk tak troška otrasený. Mikloško vonku, je to offside. Hlavný rozhodca nepíska, postranný zdvíhal zástavku. Tričler bol chrbtom k svojmu pomocníkovi. A jeho zrejme strhla dráma tohoto súboja. Súboja o postup na majstrovstvá Európy do Švédska. Daněk bojuje a vybojoval. Pomohol si rukami, ale rozhodca to pustil. Daněk! Ejej. Pari mohol ísť ešte Vašek 2-3 kroky dopredu. Vpredu čaká loptu Butragueño, nabieha tam Bakero. Pozor na túto šancu! Karel Kula zachytil prihrávku v našej 16-ke. Martin Vázquez. Už sa aj Skuhravý vracia dozadu. Vpredu je už len Daněk. Kike. Kop. Našej brány, alebo out. Out to bude. Bude to out. Loptu má Hip. Naši samozrejme získávajú čas. Striedajú. Teraz príde Pavel Kuka a odíde Václav Daněk. Strelec oboch našich gólov Václav Daněk, ktorý bojoval až do úplného vyčerpania, opúšťa ihrisko. Tu je. Bravo, Vašku. A na jeho mieste 22-ročný Pavel Kuka z pražskej Slávie, ktorý raz reprezentoval vo Fínsku a hneď dal gól. Ešte nie je koniec. Ešte sa hrá. Kopeme priamy kop. Kadlec. Skuhravý. Nakopnutý Nandom v súboji. Skuhravý na trávniku. Tričler nepúšťa nášho lekára s masérom na ihrisko, naopak ukazuje, aby sa v hre pokračovalo. Musíme rozohrať priamy kop. Tu je ten zákrok Nanda na Skuhravého. My sme medzi tým rozohrali. Loptu má Kuka. Solovo sa prebíja. Darí sa mu. Stále Kuka. Výborne rozohral len Hašek. Už dostal tú loptu tak troška na päty. Ale Pavel Kuka sa prezentoval hneď po príchode dobrým sólom. To bol Gojko Ečea v súboji s naším Hipom. Už sa dlho hrať nebude. Už sa fotografi grupujú okolo našej lavičky, aby zachytili radosť na nej. Ľudek Mikloško, brankár West Hamu, Londýn. Serna. Sa hrá takmer 3 minúty cez čas. Postavenie mimo hry Gojko Ečev. Náš maskot Lev so štátnou zástavou v rukách sa objíma s jednou z opičiek, ktoré pred zápasom
priviezli velikánsku reklamu sponzorov dnešného zápasu. V hľadisku je radosť. Bakero bojuje. A prečo by aj nie? Do posledných chvíľ. Hrá sa, pokým rozhodca neukončí zápas. A teraz sa tak stalo. Víťazíme 3-2 v nesmierne dramatickom zápase. 2 naše góly strelil Daněk a 1 Moravčík. Góly Španielska Roberto a Carlos. Pozrieme na to, ako padali góly. To by mala byť 17. minúta zápasu. Daněk v súboji so španielskou obranou, so Sernom a bol rýchlejší ako Serna. 17. minúta, 1-0 pre Československo. 30. minúta, roh Španielov. A ich šanca, to bol Michal Bílek, ktorý vykopával v tomto momente loptu z našej brány. To je asi áno, tá 30. minúta, keď Roberto trafil nohu nášho Kadleca, pomýlil, tak Mikloška vyrovnal na 1-1. 10. minúta druhého polčasu. Centroval Kike a Carlos hlavou 1-2. V tejto chvíli nám príliš do spevu nebolo, ale naši zabojovali. V 23. minúte ešte predtým bola naša šanca, to je Bílek a jeho center, na ktorý naskakoval Daněk. Loptu len lízol. Uvidíme ešte jednu našu príležitosť. Kulov center. A to je gól, to je gól. V 23. minúte po Kulovom centri Daněk 2-2 a v 33. minúte skuhravý Titel do žrde a Moravčík 3-2 pre Československo. Čo sme dúfali, sa naplnilo. Vyhrali sme zápas, ktorý sme vyhrať museli, ak sa nemali pred nami dvere do Švédska pribuchnúť. Po tomto dôležitom víťazstve máme 4 body z 2 doma.